Když řeknu s nadsázkou, tak jsem pamětník a moc si toho nepamatuju. A ne, je to tak asi, že skutečně tohle to bylo vlastně takový svátek hokejový. Pořád se k tomu vždycky chystalo a měřilo se, jaký jsou profici oni a jaký je to tady. A tak došlo k tomu, jako té konfrontaci. A my jsme první utkání jako vydělali spíš, řeknu v uvozovkách, na tom, že v podstatě bylo trošku zemětřesení v ruském týmu. Tam přijela první ta pětka, nebo trojka vlastně, a přišel nový trenér, ten Tichonov, který potom teda jako byl velmi úspěšný. Takže tak nějak se dávali jakoby dohromady a v podstatě na tom jsme my teda vydělali, že jsme chytli hned v tom začátku, než to všechno sedělo dohromady, a pochopitelně pro nás to bylo teda velký povzbuzení, protože 5-3 je povalit jako na kanadském půdě před tolika jako expertama, který byli, tak to bylo velmi dobrý. No tak prožívá se to jako každý utkání, ale tohle to mělo takový ten začátek. Věděli jsme, že v podstatě vždycky teda jako ty mužstva, který i sem k nám jezdili, tak vždycky pustili hrůzu, jak se říká. No a asi z poloviny utkání potom už vlastně nebyl vidět velký žádný rozdíl, ba my jsme se dostávali pomalu už jaký k šancím. Jednu právě teda jako Milan Nový proměnil. No a od tady toho okamžiku oni teda pochopitelně začínali tu hru odvírat a dvě veliký šance měl Bouše Brma. Ten jim dělal obrovský problémy svojí rychlostí, pochopitelně Láďa Martinec a tak dále. Takže už teda jako i ty diváci jako nastalo velký ticho kolikrát, protože viděli, že jako to není tak jako jednoduchý. No a když ten zápas skončil, tak zase musím říct, že oni teda byli sportovní jako publikum, tak prostě velký aplaus.